Chandra Namaskar, pozdrav měsíci, je starodávná jogínská rozcvička, která uzavírá den a víceméně chystá tělo na odpočinek večer, na spánek. Dalo by se říct, že nám připomíná rytmy přírody a měsíce a hledá s náma harmonii, kterou a sounáležitost s přírodou. Je málo aktivní, je velmi pomalá, je jinová. To znamená, obsahuje v sobě ženský princip a podporuje bytí jako takové, bez nějaké divoké akce. Já osobně ji miluju a cvičím ji moc ráda. Opakování můžete mít 5krát až 10krát, ale vlastně není žádná norma. Takže v klidu se posaďte a můžeme začít. Tak na nějakém hezkém místě doma, kde se nebouchnete do lustru a kde se cítíte bezpečně a kde je trochu klidu, si můžete sednout, na chvíli sledovat svůj nádech a výdech, tak abyste mohli být sami se sebou. Uvědomit si všechno dobré, co vám ten den dal, a zároveň i to špatné. Já se vždycky směju, když Jareček z jógy mi povídá: děkuji za problémy. A nevím, co si v tu dobu myslet, ale je fakt, že za ně už děkuju. Klidným nádechem a výdechem se dostaneme do sklidnění myšlenek. Myšlenky můžeme posílat pryč. Postavíme se, nejprve se zakloníme, hlídáme si ramena dolů od uší a dole, jako bychom nabrali z moře vodu, kterou polijeme celé své tělo a omýváme ho. Představujeme si, jak tato voda stéká po nás a čistí nás. Vzadu spažíme ruce, sepneme je a rozkročíme se a pomalu se ukláníme s rovnými zády, nejprve s pokorou dolů, jako bychom vzdávali hold měsíci. Nejprve na jednu stranu zdravíme východ a také zdravíme západ. Nezapomeňte si hlídat rovná záda, až dole se ukloníte jemně kulatě. Vrátíme se, připravíme se na váhy, nakloníme tělo tak, ať se ruka dotkne země a tělo by mělo být v jedné přímce. Nejprve na levou stranu, pak na pravou, to stejné. V poloze váhy a vyvažujeme a vyrovnáváme se se vším, co nám uplynulý den přinesl. Tak další je trikonasana, kdy natahujeme bok tím, že se ukloníme a ruka se pouze sveze a jen se dotýká, neopírá se o spodní část nohy. A teď pozice luku, kdy spažíme palce a natahujeme tětivu silou a sledujeme palec očima. Tam se dostáváme až do oční jógy. A to též na druhou stranu, natahujeme tětivu a míříme, jako bychom lukem mířili na cíl a na terč. A teď je labuť, která nás připravuje na další den, takže nejprve vlevo a pak do pravé strany. A nyní už jenom krátký záklon, hlavu si dejte do dlaní a koukejte se na hvězdy a na měsíc. Přeju vám hezký večer. Nezapomeňte opakovat aspoň 5krát.